Čau lidi, tohle je nejlepší akvapark ve městě Carpera. Když se podíváte, tak je tady všude aquashow, spousta skluzovek, to co vidíte v pozadí, tak je docela brutální. No a podíváme se tady třeba na jednu takovou, která vás docela překvapí. Vidíte to? Z tohohle se klouže dolů. No a kumbi to samozřejmě nestačilo. Jsou takový borci, kteří chtějí ještě víc. Tak si dej tady to, to je fakt adrenalin smrti. Takže přátelé, tohle je Wet Aquashow. Pak je tady další aquashow a vidíte, že tady je docela našlápnuto. Takže si představte, že turisti jezdí přes půlku světa do Portugalska k moři, aby nakonec skončili v jednom z největších aquaparků ve Kvartejře. A je to docela vtipný. Mějte se hezky, čau.